polovině září bylo u bývalé zacharské skládky v sousedství Vážanského hliniště opět rušno. Kvůli pravidelnému monitoringu tu nechala ve středu 21. září správa majetku města Kroměříže odebrat aktuální vzorky vody, které putovaly do specializovaných laboratoří k podrobné analýze. Vzorky byly odebrány ze 3 větracích jímek v tělese skládky i přímo z laguny v Hliništi. Už při jarních odběrech uvedl Roman Vlček z firmy AECOM, že vzorky je třeba porovnávat a vyhodnocovat v delší časové řadě a brát přitom v úvahu rozdílné biologické procesy související s ročním obdobím. Právě proto se nyní vzorky odebíraly na sklonku léta. O výsledcích rozboru bude radnice občany informovat.